herec, režisér a scenarista Petr Šlutníček. Dobrý den. Dobrý den. Pojď na tyčku. Tohle jste natočil v roce 2008. Ahoj. Pavle, takže všecko máme pochystaný, nemáme co ztratit. Na pohodu, v klidu, jenom ty věci jako nohy, super. Ty ruce a je to. Tak zlom vás. Ucí kamera, akce! Ano, mohli jsme pro vás udělat normální politickou reklamu a krásnou. Umělý smích, falešné sliby a potom nějaká ta vábnička pro voliče. Jenomže oni nám řekli ne. No a tohle jste natočil o 9 let později. Ano, pojďme na to. Tohle ne, to je tohle. Mirku, mezi náma, voliči nerostou na stromech. Ty ležejí na zemi, stačí je zvednout. A jak tam ležejí ty voliči na té zemi, tak vaši na ně kleknou. Kleknou? No. Naši? Tak na ně kleknou naši, no lidi, to jedno. Táto, pojďte nám pomoct. Hele, to je pecka, co? No máte byl... snad něco lepšího? Hejte, a nestačilo by úplně normálně říct. Teď jde o všechno. No a mě by zajímalo, jestli byste tohle natočil pro Miloše Zemana. Nenatočil. A proč ne? No jednoduše nenatočil. Proč ne? Tak to bychom tady byli, do zítra, ale... No dobře, tak pro Andreje Babiše? Nenatočil taky ne. Pro Václava Klause? Pro mladšího. Václava Klause, mladšího. Já jsem to... Jo, mladšího, no tak to nevím, tolik se neznáme. A pro Václava Klause staršího jsem to v Sodě natočil tolik. A ještě mi neposlal ani Vindru. Já jsem udělal reklamu 10 roků. A já pak natočím s Pavlem jeden klip. A vy jste jak z toho blesku. Protože okamžitě, já jsem natočil s Mirkem tu reklamu a oni, jo, tak on zase takhle, on to natočil s Pavlem a teď to točí s Mirkem. No ne, mě na tom zajímá jiná. No, mě na tom zajímá to jiná věc. To znamená, že u vás to vlastně musí být osobní záležitost, to není jenom kšeft. On to nebyl nikdy nějak moc kšef, to byla osobní záležitost. No. Musíte mi Pavel. Musíte souznět s těmi politiky. Jo, ano, já jsem souzněl. Já nevím, jestli pan primátor, vy jste byl ještě asi na základce, protože vy jste mladý člověk, když tady primátoroval Pavel a já jsem s lecčím souzněl. I když volal Mirek, i když volal Pavel. Jo, jasně, samozřejmě. Myslíte, Jan Pavel. Ne, on, já nevím, ne, kdo takhle, vám volá. Hejte, takhle, ono se to stalo tak. Pavel se chtěl postavit Topolovi ve volbách. Já jsem říkal, dobrý, no tak to uděláme jako srandu, ať to tam Pavel prohraje ze ctí. Takhle jsme do toho šli. A Pavel ty volby na toho předsedu prohrál ze ctí. To bylo celý. Pak volá Mirek, že já říkám, Mirku, co potřebuješ, já mám připravenou kampaň. Říká, Peťo, jestli by si nám neudělal kampaň, tak jsem říkal, dobrý, tak já jsem pro každou špatnost. No. Taky to chtěli prohrát ze ctí? Ne, oni chtěli jenom, aby to jako dobře dopadlo. No. Nakonec to o tu jednu desetinku procenta dobře dopadlo. Mě by vlastně zajímalo, jestli z těchto těch reklam, že to jsou svého druhu reklamy politické. Ne, to je to reklamní spot. Jestli se za něco stydíte z toho? Ne. Já se nestydím ani za ty reklamy, které jsem točil jako komerční. Hmm. Ať to byly plíny nebo pivo, já ty značky tady jmenovat nebudu, protože na to nemáme moc času. Nestydím se za to, tak byla to práce, která... Nechci říkat, že se nějak povedla, ale není nic, na co bych jako nerad vzpomínal. Je to práce. A tohle to byl rajc, jo? Když si vezmete pana knížete Schwarzenberka, který... To byl vlastně pro TOP 09 celá série vlastně těch celá série. Klipů předvolební. Když jsme točili tam na zámku a on říkal, tady to znám jako malej harant, jsem se jezdil ještě s tátom, stříleli tady na holuby. A pak říkal tomu mýmu parťáku, říká, máte obráceně dýmku. Já jsem mu teda obrácen, aby jsme dělali kouř ze spoda. Já říkám, já vím, on to jako má takhle schválně, on říká, ono to není dobrý na koho, ty to žhaví. Vysloveně praktická poznámka. Ano, ale pro mě to byla čest točit a s Karlem Schwarzenberkem. Teď věřím, teď mě opravte, mám takový pocit, jako kdybyste si poslední dobou, kdy už neděláte dávno Českou sodu, z politiků moc nedělal legraci. No, protože už nedělám satirický pořad. Já si z nich legraci dělám, ale vy u toho nejste ani ty miliony televizních diváků. Tak si přijďte někdy. Kam? Dlouhá 6 jsem na zvonku normálně. Můžeme si sednout, otevřít si okno, dát si kávu a dělat si z nich legraci celý hodiny.
Já myslím, že to máte jako daný, že večer zhruba od 8 si děláte legraci z politiků. Ne, to ne. Nepřetržitě. A nebo nikdy, já jsem svobodný člověk ve svobodné společnosti, jako všichni tady, co sedíme. Vy říkáte v rozhovorech dost často, že taková svoboda jako v 90. letech ohledně televizní tvorby, ohledně toho, že jste mohli dělat Českou sodu a že jste ji dělali tím způsobem, jakým jste to dělali, takže tady není. No, není, no. A jak to víte? Jak to vím? mám ten pocit. A teď se mě zeptejte, jak vím, že mám ten pocit. No prostě to takhle, mám ten feeling. Ne, tak v té době, já už jsem to říkal moc, já těch rozhovorů nedělám moc, já se jako nepotřebuju někam jako dostávat skrz rozhovor. Tak i dneska jsem si říkal, kdo jim vypadl, že mi volali. Kdo vám vypadl, přiznejte se. Nikdo. Fakt ne? Nikdo nevypadl. Že nejsem ten backup, který čeká doma na telefonu, jestli mu nezvá. Tak to je dobrý. Bylo by to potupný pro vás? Ne, vůbec ne. No tak skvělý. A měl čas, tak jsem tomu vašemu zajíčkovi říkal, jo, můžu, přijdu, připravte mi. Já tady jenom teď cítím potřebu říct, že to je produkční. Petr Čtvrtníček mluví o Filipu Zajíčkovi, ne o... A o jakým jiným? No jistě. Jo, takhle. Jako, no ne, já se jsem tady se... stane nějaký coming out, jako, on ten váš Zajíček mě volal. Jsem úplně takhle nemyslel, ale tak. Já už bych to nerozebíral dál. Ne, víte, co mě na tom zajímá? Já už bych to nerozebíral, takže je to pravda. Dobře, povídejte, Martine.